tady to je na to. A tam to někdo musí být taky urvaný, jinak by to... Já jsem to našla, chápeš to? Tady to patří. Stejně jak u zavinovačky, jako pro mimina, já jsem to nenáviděla, prostě tolik knoflíků. A já jsem si prostě blbka koupila taky zavinovací jako tyčko, no to bude dobrý, to už závodit se jako, no ne, vole. Chápeš to? Tady se to zapíná. No to mě teda... Jaj, no tak jsme na to přišli, jak si zatleskáte. Juhu. Tak jsem našla zemi nezemi, juchu. Hej, ale je ty knoflíky, to bude asi už na ozdobu toto. Ne? Tady se mě rozepl knoflík. Jasný. Vyšla jsem na to, no. Po 40 minutách. Ani v sekáči se na to nemohla přijít. Už to je mnohem lepší. A tady ty knoflíky, tady kde jsou? Kde jsou? Tady jsou. Tady ty knoflíky jsou na ozdobu. Tak. Dám mašličku. Tak. Dobré, ne? To je můj haul, jo? This is my haul from Silkohand. Nice. A zadek mám dobrý. Já jsem na to přišla normálně. Já dostanu medaili za to, že jsem na to přišla, prosím pěkně. Taky dělám přepíše, cvičím na zadek. Ale tohle je ten top jako super. This is top is best. Až na to, že je to trochu škrtí u krku, ale tak jako... No vidíš to maso? Dobré. Já si myslím, že já to neumím odparávat, takže to budu nosit tak, jak to je, ale kdyby to nebylo tady po stranách zúžený, tak je to lepší, protože mě to prostě vadí, já bych to chtěla mít volnější. Ale materiál je dobrý, takže na příště dobrý. V tom pařáku. K tomu by se hodila nějaká dobrá sukně, ale i jako kraťásky jsou dobrý. Shorts or skirt? What do you think? I think shorts is good, but skirt will be better with this crop top. Legíny, no, ale to bych se asi upekla. Sama se vypla. Ale ono to bude i dobré, to není průhledné. Ale budu asi muset končit za chvilku. Za chvilku přijde chlap a bude tady rambaj s dětskami. Ještě vyzkouším.